Ahoj, jmenuji se Vita.cz a já vás zdravím u svýho druhého dílu o tom, já už nevím, jak jsem si to minule nazval. Jak jsem říkal, hraju se strojem FCM 50T. Tyhle dva replaye dneska jsem nahrál ještě předtím, než jsem vydal to Heavy Tank. No takže k bitvě. Možná jste si mohli přečíst, že já jsem už zapomněl, jak si udělat to, aby, jak natáčet na Twitch, ale zjistil jsem si, jak natáčet na YouTube, živě. Takže někdy o Vánocích, řeknu vám potom přesně později datum. Budu natáčet a budu rád, když se nakouknete a tak. A prosím, zatím jsem neviděl, že mám odběratele, tak mi prosím jestli teda chcete, nebudu vás nutit, můžete dát. Vidíte, je to docela pohyblivý tank. Je to 8. tier francouzské těžké linie. FCM 50T. Je to spíš lehčí heavina, protože spíš se to podobá ta rychlost CDC, ale CDC je trochu rychlejší. Vidíte teďka skvělá práce typa. Já jsem si tak nějak zajel. Jsem se jenom tak koukal teďka. Vidíte, snažil jsem se si zaměřit LTTBčko. Jinak, co se týče jako videí, co budu teďka vydávat, tak v příštím díle nevím, ale později bych udělal recenzi tady toho FCNK a k tomu bych dal ještě video o CDCčku, protože se ho za chvíli budu kupovat. Teďka vidíte, ta T71 ta tam byla bezmocná. Potom vám řeknu na konci, jsem si to rychle teďka spravoval. Spravil jsem si to rychle docela. Typa zničili, takže já jsem se snažil teďka co nejrychleji zacouvat k tomu. A protože začal ta kávečko vyjíždět, tak jsem se zastavil. Vystřelil na mě. Teď jsem krásně střel do té věžičky. Jak jsem se zarazil, jakože jdeme na něj. Teďka už jsem myslel, že ho. Ale to T54 E1, to je boom, boom. No, takže to takhle skončilo, vidíte. Takže jste viděli, já vám takže měl jsem damage 850, docela není špatný, když jste to podpora, no jste podporoval. No prostě, já to hraju teďka, to byla moje druhá bitva, jo, takže bacha na to. No takže teďka se koukneme na další replay. A to bude, myslím, že El Haluf. Takže jdeme na ten další replay. Takže mapa El Haluf. Vidíte, jsem topkovej, no teda moc jsem se tak nezachoval. Nejsme to docela, no ještě tady to není. Docela dobré. Docela nedobré teďka, jak je v premium obchodě VK4503, takže byla u nás, vidí, vám ukážu jednu zajímavost, vidíte to FVčko? Celkem hezká kamufláž, ale trochu zajímavá, divná, ne.
Takže měli jsme i no, oni měli HTCčko, to je taky dobré, oni měli T4400, to jsem si chtěl koupit, takový ty kartičky, ale nekoupil. Teďka jsem se rozmýšlel a rozjel jsem se tím směrem, kterým jsem nechtěl jet. A teďka už jsem jel tím správným. Vidíte, je to docela pohyblivější. Ahoj Black Prince, měj se hezky. A tady v tom replay se mi vymstil T28 HTC. Vidíte, docela rychle. Ta elevace dělá, to je myslím, že 8-9 stupňů, možná, jo, možná i víc. Vidíte, velmi podobná věž CDCčku. Teďka jsem helkatám. Mě štval tak trochu. Teďka se ukázala ten větší nepřesnost dělá než to CDCčko a to teďka budu pořád srovnávat s CDCčkem. A potom vám tam ukážu potom předchozím, no, po tomhle replay tam uvidíte to srovnávání, já vám to tam dám s CDCčkem. Uvidíte tam jenom část, já to tak, no možná, já nevím, jak to vyfotím. Prostě nějak to vyfotím. Jsem myslel, že vyjede ten Hellcat, ale nevyjel. KV2 si říká, houfnice. Teďka tam myslím, že volalo o pomoc E25, já nechápu, proč to takový tady nejde. Že jdou vidět to pomoc, zautočte a tak. Ta E25 je strašně malá, já doufám, že kdyby byla v obchodě, já bych si ji koupil. To byla krásná. Já jsem ještě napsal go back, jakože pojďte rychle zpět. Jsem jí detrakl. A teďka už jsem ji chtěl zničit. Jsem tam vystřelil, jako že by tam mohla ještě být. Vidíte? Jsem si říkal, Helka KV2 průšvih. Já jsem myslel, že ta KV2 půjde jiným směrem a Hellcat zase jiným. To bylo. Su-152, potom se jim vymstí Su-152. Tak už to půjde. Ne, zase oni mají, ne. To bylo jenom jedno sučko, ale nabíjí rychle. Jsem si říkal, no tak tady nic nezmůžeme. Tady nic nevysnajpím. Tak jsem se rozhodl odjet. Pryč, vidíte, prošlo to tady, protože ten předek 120 mm a HTC to je ufnice jak něco, tak to mě prorazilo. A tam je to špatně nauhlovaný taky, to je taky ten problém. Do vany bych asi ten krásně mu obral. Helka mi Black Prince ho zničil. A to on se mi vymstil.
tak se jmenuje, proto se tak jmenuje tento díl. A tohle byl konec. Děkuju, že jste se na to koukli, když tak dejte like, jestli se vám to bude líbit. Já se s vámi loučím, mějte se hezky.